Krásný den, přátelé, vítám vás u hry Evil Dead. To je taková kombinace mezi Dead by Daylight a pátkem 13., kdy hrajeme za Ashe, jeho motorovou pilu místo ruky a samozřejmě najditý rozkrok. Tak jo, tak se do toho pustíme. Chtěl bych říct, že to vůbec neumím. Hrál jsem dvě hry a nedopadly zrovna valně. Ale užil jsem si to. Přijde mi to fakt jako velká zábava a myslím, že by vás i nás a všechny společně to mohlo bavit, protože opravdu by to mohla být taková dobrá náhrada a hlavně živá náhrada za pátek 13., který máme všichni hrozně moc rádi, ale bohužel dneska se už moc hrát nedá. Tak jo, teď k samotné hře. Jsme hozeni teda takhle na mapu a naším úkolem je sesbírat 3 útržky mapy, abychom věděli, kam máme pokračovat dál. Tak já si tady otevřu bedínku, tak super. Tak, seberu tadyhle z té zbraň, jo, já jako bodám, ok, dobře, zajímavý. Dobře, bodám injekcema, super. Tak, jsou tady různý bedinky, jsou tady různě rozmístěný zbraně. Je, hele, meč je lepší než ty. Než injekce. Kdo by to byl řekl, že? Paráda. Tohle je kola, díky které se léčím. To je extrémně důležitý. Zápalky. Zápalky jsou taky důležitý. K čemu jsou dobrý zápalky? No, abyste si mohli něco zapálit, samozřejmě, to je nečekaný, že? Amulet, ten je taky hrozně důležitý. Všechny tady hrozně důležitý. Já vám hnedka snad řeknu k čemu. Takže, moment, se tohle z toho... Jo, kuš. Tak, kola je dobrá k léčení, to je jasný, že jo? Jako, čím byste se jinak chtěli vyléčit nežli kolou? Tak to je jasný. Takže máme dvě plechovky, to je vpravo dole, je to na dvojce, takže pokud se tam chcete kouknout, tak to mám na dvojce. Na trojce mám ten amulet, který já okamžitě použiju a ten mi přidá štíty. Přidal mi ho hnedka pod mým jménem vlevo, takové to modré. To bílé je ukazatel života a to fialové nebo růžové je ukazatel mého strachu. Tohle je to asi lepší, řekněme. Je ukazatel mého strachu a čím mám větší strach, tím je to horší, takže samozřejmě chci si ho snižovat a snižuju si ho tím, že jsem v okolí svých přátel, v okolí ohýnků. Ohýnky rozdělávám samozřejmě těmi zápalkami, že? Už se k tomu dostáváme. A možná ještě nějakýma dalšíma věcma, který jsem zatím neobjevil, protože proč? Protože to vůbec neumím, hrál jsem zatím jenom dvě hry a nedopadly zrovna nejlépe. Takže ale snad se nám to povede. Tak já si tady, dobře, to mám plno, naberu. Brokovnice, ok, líbí, super, tak. A my zatím, máme jeden útržek mapy, takže dobrý, potřebujeme teda se sbírat 3, jak už jsem zmínil, abychom se mohli dostat dál. A proti nám, stejně jak tomu je právě Dead by Daylight, nebo v tom pátku 13., tak jdou démoni, respektive démon, který tady vysílá různý další démony. A zatím jsem tady žádného neviděl, což je až překvapivý, tak si říkám, jestli vůbec hraje. Díky tomu by to mohla být vlastně dobrá hra, že jo? Že bychom to úplně s prstem v nose zvládli. Další věc, kterou já jsem vám neukázal. OK, sezbírali jsme další část mapy. Démon ale levlí, tak nevím, možná je to přirozený proces s tím, jak sbíráme mapu, tak on levlí, to nevím. Ale levlí. A co se vám teda ještě neukázal? Pozor, něco slyším. Co se vám ještě neukázal, tak je levlení naší postavy. Tím, že otvírá... Jo, je tady, dobrý, super. Tak jo. Paráda. Chcípni, prosím tě. Krásný. Už jsem se bál, že se tady nestřetneme s nikým. Ale je to dobrý. Tak, tím, že otvírám bedínky, tak z nich padají takový růžovo-fialový lahvičky a díky růžovo-fialovým lahvičkám získávám bodíky, za každou lahvičku je jeden bodík a můžu se vylepšovat. Tak, koukejte, mám jednu, jo, zatím jenom jednu, tak já se tady vylepším své schopnosti. Tak, jo. Jo. Přesně tyhle sty, tak, lepší brokovnice, to se určitě hodí. Mám teda další dvě lahvičky, takže si zvýším životy, zvýším si, nebo respektive odolnost vůči strachu, to se bude hodit, protože potom nabíhá fakt jako rychle, nebo co jsem zatím za ty dvě hry zvládl pochopit. Tak, dobrý. Samozřejmě zbraně, jak už jste si mohli postřehnout,
pravděpodobně, tak jsou tady označovány barevně a díky těm barvám tak jsou různě dobré. Tak já si tady vezmu tohle z toho samopálek, jo, tak to jsem vůbec nečekal, že tady něco takovýhleho bude. Tak jo, takže. Tamhle nějaká bedna, my jsme docela teda jako rozprostření, což samozřejmě není úplně ideální. Já bych se asi zbytečně neměl plejtvat náboje. To je nějaká prďácká brokovka, minimálně vizuálně vypadá dost prďácky. Au. Tak, dobrý. On má pytel na hlavě. Seš pytlák, co? Takový šup ho tam. Wow. OK. Tohle je to kladivo. Jsou nějaký náboje, vezmu. Nemám amulet, amulet nemám na to, abych si dal štíty. Což je samozřejmě škoda, ale v pohodě. Zapnu si baterku. Lopata. Lopaťák žouby ze mě možná mohu být, ale asi... Dobrý. My jsme zvládli najít poslední část mapy, to jsme dobrý tým, panečku. Co to děláš? Ty jo, ty kraftíš jo, takhle. Ty seš borec. Co jsi tam vzal, ty jo? Já jsem asi jenom slepej prostě v téhle hře. Ještě přesně nevím, nemám vytrénovaný zrak na to, abych sledoval věci, které mám sledovat. Tato mapa se mi musím říct, že líbí. Zatím se mi líbí nejvíc ze všech map, které jsem zkoušel. To znamená tři. Ale jedna byl... tady projel démon, to já poznám, protože prorazil plot, ano. Jedna byla pouštní, řekl bych z armády temnot. Druhá byla nějaká zimní, řekl bych nevím odkaď. A tato tam mi přijde taková správně hororácká. Taková akorát. Hele, tam je další. Tak pojď, vole. No, myslím, že se tě bojím, ale... No, trošku se tě bojím, ale... Ježišmarja. Krásný. Tak já to tady zapálím. Protože proč sakra ne? Tak, ať si tady trošku uklidníme. Tak, hezky pohodička. Tak, a díky tomu, že jsme vzali všechny části té mapy, teda já jsem nevzal ani jeden, ale můžu mluvit za tým určitě, tak můžeme začít rituály na támhletom místě a támhletom místě s nějakou díkou a s nějakým částí papirusu či čeho. Tak začneme takový rituál, kde musíme určitou dobu bránit před nájezdy démonů to dané místo a tu danou oblast. A řekl bych, že já jsem teda chtěl jít tamhle, ale dobře, tak jdem asi tamhle, protože já nevím, kde je ten náš další jako zbytek týmu. Jako oni jsou sice asi jako dobrý, protože krásný, protože se sbírali tu mapu, což je jako paráda, ale nějak bychom se asi měli střetnout, jo, fuj, to je ten hlavní démon, si myslím. Au. Vole. Jau, až docela umírám. Teďko to není dobrý. Ty vole. Jau. Já se musím vylečit. Moment. Ty vole. Je to i ty vole. Ten nám dává šupák. Jeden, tyjo, fuf. Hele, kotlík. Ňomi, vypadá to lahodně teda. Jo, bahínko. Lahodné bahínko. Pozor. Já takhle probodnu. Což kostlivci asi za stolik nevadí, předpokládám. Není tady někde bedínka nějaká? Tady jsou náboje. Ne, to jsou ty zápalky. Hej. No jo. Krásný. No ale tak. Super. Vzhledem tomu, že jsem to skoro zatím nehrál, tak nemůžu zhodnotit, jestli tahle strategie, že jsme takhle rozděleni na dva týmy. Takže jestli je dobrá. Možná, když máte dobrý hráče, tak asi jo. Ale... No, možná, že oni jsou dobří, já určitě ne. Je amulet! Jsem mu trošku sebral, ale vadí. On si zvykne. To je zase ten silák, jo, tohle sto. Jau.
chcípí. Dobrý. Pěkně. Dobře jsme ho dali, teďko už to bylo lepší, já si přebiju. Stay together, zrovna jsem o tom mluvil. Jo, ten kotlík by se měl asi zničit, co? Ideálně. Asi jo, no. Je, yeah, fuj. Posedlej strom, pardon, můžu prolézt? Děkuju. Tak, jsem vystrašený a to není dobrý. Není tady něco na zapálení? Mohlo by tady být, ne? Nějaký vohýneček. Co? Ahoj, kámo. Já vůbec nepoužívám svoji schopnost, mimochodem. Je, kola. Na vyléčení, paráda. Je, super. Tak, máme, nemám žádný vylepšení, dobře. Aha. Tak, tak co? Kam jdem? Já bych potřeboval nalézt někde nějaký vohýnek, který bych mohl zapálit, abych se trošku sklidnil. Tak, jo. Jo, oni už to začali. Tyhle, ty jsou nějaký drsný. Já tam za nima jdu asi. Co je tohle? Amulet, super. Paráda. My si tady patláme, ty jo, ale... A oni už to začali. To vyvolávání. A než tam dojde možná, tak... Tak bude konec. Pak se musí udělat ještě jeden a pak to, co tam je, tak to je úplně šílený. To se mi ještě nepovedlo. Ale tak vzhledem tomu, že tohle je třetí hra, tak to není zatím nic jako nepředstavitelný, jo. Tak co, není tady opravdu nějaký vohýneček na zažehnutí. Tadyhle, jak půjdeme tímhle směrem, tak tam něco bude. No nás ale tady určitě něco bafne, že jo. My úplně jasný, protože jsme tady sami, opuštěný. Já jsem opustil i toho týpka, což teda nevím, jestli bylo zrovna chytrý řešení. Tadyhle se dá zapalit ohýnek. Tak já si tady zapalím ohýnek. Paráda. V pohodě. Dobrý. Eši, uklidně se, hezky. Tak. Nicméně musím říct, že mě to fakt zatím docela baví. A že by to skutečně mohla být jako dobrá náhrada za v podstatě už nefunkční pátek 13. A že by to mohla být docela sranda i na streamu. Máme, co je? Přijde mi to, nebo tady něco je? Jenom mi to přišlo. Díka. Dobrý náboje. Tak hele. Brání to tam, nebo jak to tam vypadá? Jsem je v podstatě ani neviděl, tyhle s tými spoluhráče, tak já se s nima spojím, ať vidíme nějakou pořádnou akcičku, no. Výborně. Vidím tady portál, tak do něj vlezu, že jo, samozřejmě. A víš. Au. Jinak já bych mohl teda konečně, když už jsem tady mezi nimi, tak bych mohl využít svoji speciální schopnost, jakožto lídr, což já teda jednoznačně jsem, tak můžu udělat takovouhle auru, která zlepší schopnosti nás všech tady. Chcípně ty, babo nechutná. Tak, dobrý, já jsem jim fakt porazil. Teda, ona už měla skoro žádný životy, tak jsem do ní jednou píchnul, jako jo, takže moje zásluhy jsou samozřejmě dosti omezené. Chtěl bych říct, že jsem se nelekl. Tak. Dobrý. Au. Šupák. Cípni. Tak, paráda. Krása. Tak jo, tohle už je skoro hotový. A já jsem skoro mrtvej. Vůbec netušil. Jo, to bylo těsný, málem jsem už ležel. No ono, nebyl by to konec světa, oni mi můžou zvednout a dokonce i když vlastně umřu, když mě nestihnou zvednout, tak je možnost, jak mě potom zachránit. Tak jo, ale super, spojili jsme se i s tímhle s tím řezníkem, což je samozřejmě dobrý. Já tady dám tuhle tu auru zase. Jo, to je zase tahle hnuska. Vůbec ke mně nelézt, to si mě pamatuješ, že jo, z minula. Se tě nedivím, no. Je, ona se roztekla. Na to bahínko. Jo, super. Tak, máme tady vylepšení, teda docela málo, ale dobrý. Takže, jau. Chcípni, prosím tě, jo. Takže, a to si dáme na štít. Jo. Dáme si štít, to znamená, že můžeme mít dva dílky. Nevím, jestli to bylo zrovna uvážlivý, ale dobře. Jo, jdem, au. Moment, já tady jenom něco řeším. Kluci, hned to bude. Už jdu. Ano. Tak jedem. Jedem. Samozřejmě teda dá se takhle řídit auta.
Oni můžou různě posednout, takže nás to vyhodí a to auto třeba nabourá nebo něco takového. Musím říct, že ten odkaz toho Evil Dead je tam fakt dobrý. Mimochodem teďko je zrovna, no tak teď posedli to auto, tak s bohem. Byla to sranda, já si tady vlezu k těm, auaj, mě srazilo to auto. Mimochodem teď je v kinech novej film a ten odkaz toho je fakt dobrý. A atmosféra toho je taky pěkná, takže musím říct, že přestože se k té hře dostávám až vlastně mnoho měsíců, spíš pomalu let po tom, co vyšla, tak jsem rád, že jsem se aspoň k ní dostal, protože to může být docela prča. Nebo minimálně zatím se mi to tak jeví. Očividně to lidi hrajou, protože hledání hry je záležitost skutečně jen pár vteřin. Podle mě mi to netrvalo ani jednou více jak 10 vteřin, což je super. A je tam několik módů. Samozřejmě my můžeme hrát i za toho démona, jo? Takže může to si volíme skutečně jako na začátku, za koho chceme hrát. Já jsem byl posednutý, dobře, takže teď jdu proti svým. Děkuji, že do mě mlátíte. Super, ale vidíte, jak jsem silnej, jo? Jaký jsem řezník? Jo, dobrý. Mrzí mě to. Tak. OK. Dobrý, tak jo, takže jdeme udělat tady druhou tu část. To je opět bránit to určitý místo po nějakou dobu, než to celý nabide tady. Já se ještě tady prozkoumám tady tu stodolu, nebo ne, tak tam nejdu. Tam to vidím. Výborně, to je přesně to, co potřebuji. Ještě nějaký amulet, kdyby tady byl. Někde se tady válel třeba. Ne? Tady dle ne, to je kuš, dobře. Fajn. Proč tam jsem nešel? Protože tam byl takový ten podivný tetelící se vzduch, tak to znamená, že je tam ten takový portál, který tam právě vyčaroval ten démon. A pak, když do něj vlezu, ono záleží, jaký on tam teda samozřejmě umístí, ale předpokládám, že to byl tenhle ten přesně. Pak, když do něj vlezu, tak se tam objeví příšery a to já nechci. Tak. Pěkně do ní tady rasím. Respektuje do něho. Ní něho. Já se tam moc tam, jo guys, se mi moc nechce, protože je to mimo tu oblast. Tak, tadyhle ten lehnul. Jauajs, co tady do mě útočí? Ona má nějaký nadálku útok, mrcha. No tak to vůbec, svině hnusná. Nemám. Jauajs, tě rád. Bylo možná neuvážený. Ale dobrý. Jo, naštěstí ho zvedli. Krásně jsme ji tady udolali. Super, super. Já se kouknu tady dovnitř, jestli tady pro mě něco nebude něco dobrýho. Mňami? Něco mňami? Tady? Super, mňami, náboje, aspoň náboje se hodí, protože jsem jich docela dost vystřílel do ní. Amuletík? Ne, není. Já jim vůbec nepomáhám teďko, ale... Tak. Už jsem tady, kluci! Já pomáhám! Pomáhám! Krásný. Fuj, zase se proměňuje na bahínko. Au! Tak, pěkně ho tady rozřezejme, super. Jo, já tady můžu dát tu auru. Jasný, což je něco, co skoro nevyužívám a měl bych pravděpodobně. Tak, teďko jak to naplníme, tak tady z toho vylezou věci, který samozřejmě chci, takže otvírám, OK, oni to otevřeli rychleji. Jo, to chci! Lepší brokovka! Tyjo, fialová brokovka, tak teď si na mě! Dobrý, mám 3, takže co si dám? Životy určitě. Střelbu. A tak proč sakra, takhle si dáme dvakrát střelbu, že? Super. Tak jo, takže jdeme. A teď, kamarádi, teď to bude raso. Jú, tadyhle je nějaká motorovka. Je to motorovka? Je to oranžová motorovka? Fakt, je to ona mi ji vezme, že jo? Počkej, ale motorovku by měl mít Ash, ne? Halo? Můžu si ji vzít, prosím? Fakt, že jo, tyjo! Super, já jsem vybavený a tohle z toho, ne, nic z tebe, jo, mám, počkej, tak jedem, tak jo,
teď uvidíte, co se děje dál, protože teď to začne být opravdu drsný. Tohle z to bránění bylo úplná pohodička. A zatím musím zaklepat teda, pokud bych tady můžu na něco zaklepat, tak můžu zaklepat, že nám to zatím relativně jde. Oproti těm mým předchozím hrám tohle je úplný zázrak. Podle mě jedem, jo jedem relativně dobře. To je teda pěkně daleko, půl kiláku. OK, mimochodem mapa vypadá takhle. A mimochodem, ta hra má i nějakou formu singleplayeru. Takže to si myslím, že by mohla být jako taková, vždycky takový jednohubky, tak by to mohla být docela sranda. Předpokládám, že to budou opravdu kratoučký mise. A je jich tam jenom pár, řekl bych 6 nebo něco takového, ale mohla by to být docela sranda. A jsem rád, že prostě to, co jsme chtěli od pátku 13., tak vypadá, že v podstatě je v téhle hře. Jasně, ta hratelnost je trošku jiná, protože jako je to jiný prostě. Byť ta asymetrie samozřejmě je tady velice podobná, ale ta hratelnost je jiná. Ale ten obsah, který jsme chtěli od pátku 13. a nakonec tam vlastně třeba ani nebyl přidaný, tak tadyhle vypadá, že docela je. Takže z toho mám radost. Tak já, hele, potřebovali bychom vohýnek, jo, super, jdem pro něj. Tohle se vypadá, že je jako docela slušný tým? Je, nazdar, to seš ty? Tak to si tady, tak, tady se hezky, no koukejte na něj, na Eše, jak je spokojený. To je parádní, co to je? Je, kola, super, ty jo, vy jste dobrý, vy mi tady házíte věci, já vás mám rád, ty jo. Rozsvítím baterku a jdeme? Tak asi jdeme, ne? Nebo ne? Jo, a on nás vylečil všechny? Hustý. Hej, nechybít, já mám tu oranžovou motorovku, to znamená úplně nejlepší, a fialovou brokárnu, což znamená skoro nejlepší, takže to je super. Mám z toho teďko radost z týhle z té hry. Tak, a tohle z toho je to, co tady máme dělat. Takhle, že držím kontrol a ostatní taky, nebo něco na ovladači, tak tady ničíme tohle sto a vždycky, když zničíme jeden dílek, tak je tady nějaký takový meziboj nebo něco takového. A my můžeme potom pokračovat. Super. Ty vole, vás tady je. No jo, hezky ho tady rozpilím. Rozpilím? To je, jako bych ho měl opilovat, ty vogo. Ale jo, já ho trošku opiluju vlastně. Tak, krása. Co se to tady děje, pánové? Co se to tady děje? Ty pytláku jeden. Si myslíš, že máš na levě pytel, takže nepoznám, kdo seš? Fuj, ne, tuhle ne. Já mám fialovou brokovku. Hnusko jedna. Já tady dám tu auru, tak kluci, bojujem! Tak hele, já tady zářím. Mě to za chvíli bude mít? A to není pořád konec, jo, jen tak mimochodem. Nahoře vidíme takový progress bar v podstatě toho, co my máme dělat. A já jsem skoro mrtvej, takže počkejte, já se tady napiju koli, super. Léčivá kola, ano, samozřejmě. Tak, máme to hotový, tohle z toho. A teď to my si musíme bránit. Bránit před nájezdy, takže hotový, v uvozovkách hotový, jo. Tak, pěkný. Ty, já jsem zase skoro mrtvej. Tak, super. Tyhnu se, tak, hezky, no jo, tomu říkám řezačka, nebo opilovačka, asi spíš opilovačka. A máš to, svinio jedna, pěkný. Tak, my to musíme teda bránit před nájezdy, těch nepřátel, fuj, zase tadle. Jej, už mám poslední kolu. A. Dobrý? A, no to mě jo. Nech to bejt. To je naše knížka. Fuj. Aura, kluci. Jau. Fuj. Kolu. Ano. Ty vole. Ty nám teďko, tenhle ten šupák točivej nám dost dává, nebo mě dává. Jinak možná, že to třeba zvládnem dohrát, což by bylo hrozně super, kdyby takhle hnedka na video jsme to zvládli dohrát. Já jsem to zvládli dohrát. A jinak já vám řeknu to teda, co se stane v případě, že vlastně nás zabijou, když nás porazej,
respektive, když přijdeme o životy, tak lehneme a oni mají nějaký čas na to nás zvednout. A pak, když nás nestihnou zvednout, tak se tam objeví naše duše a oni můžou vzít naši duši a přinesí k takovému oltáři a tam nás oživit. Tak já jsem skoro mrtvej. Au! Au, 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 au. A nemám žádný náboje. Ha? Dost dobrý? Krásný? A to bylo konec? To je podle mě konec? A my jsme to podle mě co? My jsme to zvládli? No tak to je super. To je poprvé, co tuhle obrazovku vidím. Přátelé, kamarádi, doufám, že se vám hra líbila. Mějte se krásně, budu se těšit. No přece příště. Čau, jsem čtvrtý. No tak asi se to dá očekávat, že...